Jak jsem již řekla v poslední části, mimozemská entita vložila do archy umluví desky, které pocházejí z umělého asteroidu. Tento asteroid se u Země stále nachází. Vidím to tak, že tento umělý asteroid byl vyroben technologií, pro kterou byl použit safír. V mém věmu je tento umělý safírový asteroid totožný s Edenem, o kterém se mluví v biblické Genesis. Rozdíl je v tom, že já tento Eden vnímám jako sídlo mimozemské entity, nikoliv jako sídlo Boha. V tomto umělém safírovém asteroidu má mimozemská entita svoji dílnu neboli laboratoř. V Genesis je tato laboratoř popsána jako zahrada, která se nachází na východní straně Edenu. V této laboratoři, v této dílně, mimozemská entita realizovala svoji tvorbu elektromagnetických, rýbských, zemských, ale i kosmických systémových cyklů. Elektromagnetická síť, kterou tato mimozemská entita vytvořila, je v mýtech klamně prezentována jako strom života. V biblickém textu Exodu, kapitola 24, verš 10, je informace, že se mimozemská entita zjevila tak, že stála na něčem, co se jevilo jako safírové dláždění nebo povrch safíru. Další zajímavou informaci najdeme v knize Jašerově. V kapitole 77. se mluví o hoří. S touto horí stvořitel učinil veškeré dílo poté, co stvořil nebesa a zemi se všemi svými zástupy, poté, co stvořil moře, řeky a všechny druhy ryb. Veškerá ale tato tvorba je z mého pohledu evidentně tvorba pro Adamovu realitu. Čili to, že stvořitel stvořil nebe, zemi, moře, řeky a tak dále, to vše byla umělá realita vytvořená pro Adama. Byla to tvorba edenské dílny. Důkaz vidím také v tom, že si Adam vzal sebou hůl, skrze kterou veškeré dílo stvořitel v Edenu vytvořil. Adam si tuto hůl, tuto, jak říkám, svoji realitu odnesl po odchodu z Edenu sebou. Tak o tom vypráví kniha Jašerova. Přitom pisatel knihy Jašerovy se vůbec nepozastavuje nad tím, že si Adam hůl odnesl. A proč by se nad tím psatel knihy Jašerovy měl pozastavovat?
Vždyť Adam si odnášel realitu. Tu realitu, kterou pro něho mimozemská entita v Edenu vytvořila a do kterého postavila. Takže stvořitel, mimozemská entita, lépe řečeno, vytvořila vše pro Adama. Ale já to vnímám tak, že to vytvořila také skrze Adama. A proto si Adam v té symbolické hory, v tom symbolu té hole, také bych mohla říct si ikonce, tu hůl odnesl, protože ta hůl zastupuje jeho realitu. To byla jeho realita. Ta realita byla Adamovou nedělnou součástí, protože byla vytvořena skrze jeho fyzioenergetické centra, skrze jeho fyzioenergetický systém. Jako třešničku na dortu dodávám, že hůl, se kterou mimozemská entita vykonala veškeré edenské dílo, byla dle knihy Jašerovy světe Gifse ze safíru. Čili naprosto, naprosto jasný důkaz, že se jednalo o systém, který byl napojen na edenskou zahradu, na umělý safírový asteroid zvaný Eden. A co dál je na této hory zajímavé? Bylo na ní vyryto jméno Boha. Vyrytí jména Boha chápu jako značku laboratoře neboli dílny, jako edenskou značku. Z této dílny vyšel člověk Adam zotročený a mimozemská entita byla jeho majitel, jeho otrokář. Mojžišovi, než mu mimozemská entita dala 10 přikázání, předala mu a zároveň také Izraelcům důležité instrukce. Jednou z těchto instrukcí byl zákaz přiblížit se k hoře Sinai, na které se mimozemská entita zjevovala. Cituji příkaz mimozemské entity. Vymezíš lidu hranice ze všech stran a řekneš, neopovažujte se vystoupit na horu, míněno horu Sinai, nebo se jen dotknout jejího okraje. Každý, kdo se dotkne hory, musí zemřít. Ovšem, bez doteku lidské ruky bude ukamenován nebo zastřelen šípem, ať už to bude zvíře nebo člověk. Nesmí zůstat naživo. To byla kapitola 19, verš 12 až 13. O pár veršů dál ve stejné kapitole je napsáno,
Ráno třetího dne pak nastalo hřmění a blízkání. Nad horou se objevil těžký oblak a znělo mocné troubení rohu. Všechen lid v táboře se třásl. Mojžíš vyvedl lid z tábora vstříc Bohu a lid se postavil při úpatí hory. Hora Sinaj byla celá zahalena kouřem, neboť na ní Hospodin se stoupil v ohni. Stoupal z ní dým jako z pece a celá hora se mohutně otřásla. Takže mimozemská entita se projevovala ve hřmění, blízkání, kouři a ohni. To je jasný popis asteroidu v našem případě umělého asteroidu. Těch podezřelých míst je ve starozákonních textech více. Já jsem vybrala jenom pro ukázku několik. Také na jiném místě textu Exodu mimozemská entita říká: viděli jste, že jsem s vámi mluvil z nebe. Podle mého věmu toto safírové nebe je totožné s Edenem, čili s umělým safírovým asteroidem. To vysvětluje, proč se ve zjevení svatého Jana mluví o nebi, na kterém se za doprovodu hřemění a blesku také zemětřesení ukázala archa umluvy. A vysvětluje to zajisté, jaké je to asi nebe, jestliže je na něm drak, se kterým musí bojovat archanděl Michal. Mám na mysli zjevení svatého Jana, kapitolu 11, verš 11 a kapitolu 12, verš 1 až 19. Je velmi zajímavé, že o safíru v souvislosti se zemí podává informaci také perský mýtus. Podle tohoto starého perského mýtu je země položena nebo rozložena na obrovském safíru a odrazem tohoto safíru je modrá obloha, neboli modré nebe. Mimozemská entita Marduk vytvořila Adamovi takový fyzioenergetický systém, v jakém ho chtěla mít. Skrze edenský fyzioenergetický systém byl Adam neustále napojen na safírový asteroidový Eden, na jeho laboratoř, a skrze tento fyzioenergetický systém se mimozemská entita mohla v lidském zemském prostoru projevovat. Mohla a žel stále může. Upozorňují, že veškerá energetická centra všech náboženství procházejí tímto edenským fyzioenergetickým systémem, včetně čakrního systému. Výjimkou jsou duchovní centra, která se otevírají ve spojení s Kristem.
skrze Adamův edenský fyzioenergetický systém je totiž i dnešní člověk uvězněn v Martukově systému kvantových mechanismů. Edenský fyzioenergetický systém se již u některých jedinců uzavřel a výstupem z kvantových mechanismů v té závěrečné fázi má dojít k vysunutí z edenského fyzioenergetického systému optimálně u všech, aby se mohl člověk z edenského klamného systému vysunout, je zapotřebí, aby měl aktivován svůj pravý rajský systém. Proto do první vlny výstupu z kvantových mechanismů mohou být zahrnuti pouze ti, kteří si dlouhodobě vytvářejí duchovní centra ve spojení s Kristem.